No ale ukažte tak, teda no. pohybovou inteligenci. Potřebujete tu tyčku dostat no to... odsud. No. Takhle sem. Ale bez toho, abyste přehmátnul. Co můžete? Můžete takhle. Nesmíte to podlíst. No ale musíte to dostat z podhmatu do podhmatu. Jo. A můžete no, různě přes hlavu a tak. A můžete s tím různě kroutit a takhle, ale nemůžete přehmátnout. No ale jak to děláte vy? Jak to děláte vy? No tak, ale já když vám to ukážu, tak, ta, tak vy na to nepřijdete. Vy na to musíte přijít. Jak to víte? No tak na to přijdete. Se mnou mluví jak s blbem rovno. Já vám to neukážu, jak na to nepřijít? No tak, když vám to přijdu, tak je ta hádanka vyřešená. A vy, jaká hádanka? Potřebuje... Děláme pohybovou inteligenci. Jaký no, hádanky? Jo, no, ukažte, jak inteligentní pohybová ne, cvičení tak to udělejte, vy, udělejte to vy. Tak, co? Takhle, pod hmatem, takhle, takhle, takhle. Co? No a teď to potřebujete dostat před sebe a tak, abyste to držel takhle před sebou. Hele,